A kde máme vodu? Máme tady někde vodu. Teď se tomu teku neušetříme ho. No tak, kde je ta voda? Tak sakra, někdo z pořadatelů, jestli mi jsem hodil vodu, potřebuju vodu do 2 kelímků, no tak. Začínáme z lahonka. To už to robí nějak. A to chci dostávat, daleko větší masáž, je to stále nesečný. A potleskejme, hej! Ne, jsi tabák, dovnitř! Ano, tak to je klasická česká silnice, tak tohle jde jedna. Tak hotovo, ne, ještě dostanou pocit pěkně. Máte ještě vůbec nějakou vodu, nebo už je pilý to? Tak přátelé, pilý to? Tak jo, já vás pustím dovnitř, respektive ven, pojďme zatleskat, tady, zhruba, ulici a tady skoro nic. Takže vítězem je ta slečna, předtím, potřebujete se tam sednout, ta, co měla asi 1/4 toho kelímku, a taky poprosím, aby pak přišla k nám v pódiu v hlavní hale Z, kde si budeme